Dobrý večer. Po včerejším dešti bylo ráno spousta mlh. Některé vypadaly jen jako opar, jiné téměř neproniknutelné. A nejefektnější samozřejmě ty, které se vytvořily v horských údolích. V dalších dnech už nebude ve vzduchu tolik vlhkosti, ale mlhy nebo nízká oblačnost se výjimečně vytvořit můžou, kde nejpravděpodobněji. Vidíte modře v mapách. Během dne se ale všude rozpustí a převládne slunečné počasí a modré nebe. Poslední kapky deště čistily vzduch od saharského prachu naposledy dnes, třeba na Ostravsku. Od západu pak u nás oblaků ubývalo. Maximální teploty mají v těchto dnech široký rozptyl. Zítra od 8 až do 27 stupňů Celzia. Jak vidíte na červené výseči, teploty přes 20 nebývají ale časté. Praze za posledních 20 let jenom jednou a v Brně dvakrát. Zítřek se tady určitě zařadí mezi tři nejteplejší 18. dubny posledních dvou desetiletí. A ještě víš vystoupí teploty ve čtvrtek. Už je téměř jisté, že přijde další letní den s teplotou 25 stupňů Celzia nebo víc. Letos už bude čtvrtý. Celkem teplá jsou v těchto dnech i rána. A tak stromy, které kvetou, právě teď mají velkou šanci, že dokvetou, aniž by je poškodil mráz. Taky dlouhý výhled totiž počítá s tím, že ještě nejméně 10 dní bude teplo. Na přelomu dubna a května by ovšem mělo přijít chladnější počasí. Tam sice ranní teploty ve dvou metrech nad zemí zůstanou v nížinách dál nad nulou, přízemní mrazíky ale vyloučit nemůžeme. Slunce Sice už dnes bylo vidět na obloze mnohem déle než včera, ale i přesto UV index zatím zůstával pod pětkou. Od zítřka by se ale mělo UV záření zesílit. Jeho index se přiblíží k šestce, víc na jihu než na severu Česka. Ovšem pozor na hory. Tam, kde ještě zůstává ležec sníh, opaluje slunce mnohem prudčeji. Rakouský Grac, nebo chcete-li český štýrský hradec, včera zaznamenal podobně jako velká část jižní a střední Evropy bouřky. Vody bylo ovšem tolik, že během pár desítek minut zaplavila níže položená místa ve městě. A zatímco v Evropě v těchto dnech docela rychle stoupají teploty, v Kanadě zažívají od soboty spíš návrat zimy. Mrznoucí déšť, sněžení a teploty pod nulou. Toronské letiště zrušilo nebo odložilo 600 letů a bez problémů není ani silniční doprava. Podobné počasí a výpadky elektrického proudu můžou pokračovat až do čtvrtka. Teď se ale pojďme podívat na obrázky ze sociálních sítí. Ty jsou z České republiky a hned ranní Klatovsko vypadá spíš jako podzim než jaro. Ale můžeme počítat s tím, že v dalších dnech se i tam přiblíží počasí tomu, co už dnes měli na Blanensku. No a ještě místo, kde se dnes udržely mraky nejdéle. Lisá hora. Ještě teď je v oblačnosti. Zítra by se ale i tam měly oblaky rozpouštět. A tady už vidíte, jak odcházejí mraky směrem k východu. Projevují se sice ještě nad Slovenskem a také, jak jsme řekli, nad Beskydami. Nicméně velká část České republiky už je z nich venku. Dešť teď neregistrujeme jenom jihozápadně západně od Česka v Německu. No a tlaková výše bude mít zítra svůj střed právě nad Českou republikou. Počítáme s tím, že bude ještě mohutnět, takže oblačnost se bude dál rozpouštět. No a to naznačuje i detailní model střední Evropy. V noci klesnou teploty většinou na 9 až 5 a bude jasno nebo skoro jasno. Mlhy se můžou vytvářet ojediněle a nebo taky nízké oblaky. Zítra se ale rozpustí a maxima 18 až 22 stupňů Celsia. Ve čtvrtek 17 až 21, na západě do 25 a v pátek opět 26 pro západní část země. V sobotu se počasí srovná, maxima do 25 stupňů Celsia a počítáme s tím, že ojediněle může sprchnout na severozápadě. Teď už události.